Krásný sluníčko, sníh, pěkný den. Co víc si přát? Zastavíme a zkusím mu dát plný kotlík. Pěkně si to táhne, pěkně. To zkusíme zpomalit, jsou tady děti. Prostě to kopečka krásně si to rozdělilo opět výkon na jednotlivý kola. A bez problémů jsme se vyhrábli nahoru. A dojíždíme na Solán. Počasí se moc povedlo, tak šup z auta ven a omrznout trošku. Toto není výprava na severní pól Čechem Františkem Němcem, ani výstup dětí na Mount Everest. Vyškrábal jsem se pouze na vrchol Soláň. Celý týden pracuji s lidmi, mluvím s nimi, oni mluví se mnou. Proto relax, najít lidi, kteří nemluví. Oni mlčí jako dřevo. Zkusil jsem zajet na pustevni, se podívat na výstavu ledových soch. Ty taky nemluví, ale tam se dostat bylo naprosto nemožné. Miliarda lidí, tady je o něco větší klid. Ale tyhle ty dámy mlčí jako dřevo.